Já Vítěz Sveger, ocitáme se v Horonínském lese, sedíme na pařezu, na stromě, a na někdo sbírá houby. Brácha právě sbírá houby, určitě na lisohlávky ne. A jedeme Čistokrevné hříbky. jedeme na výlov, kde budeme lovit. U hořa. A Královského. posílám pozdrav do Hodonína, do Prahy, do Ostravy a do Olomouce. Serus. Servis. Možná nevidíš, teď jsem si stoupil a Teď si zase sednu. hej, Také rybaříně. No.